už není cesty zpět. Bude ho to držet dobře? Musíme doufat, že jo. Adamku, když tak můžeš slez dolů. Ne, v žádném případě. Stopni si. Ježišmarja. Musíš to lano mít za sebou, jo? Nemůžeš ho mít omotané nikde. A na tam tu stranu skáčeš. To lano mě... Máš ho za sebou? Jo. Dobrý. Tak můžeš. Tak Aníku, tak se ukaž. Má všecko v pořádku, jo? Teda jakože stojí dobře tak. A má se odrazit nebo jako spíš tak nějak hopsnout dolů? To je v podstatě jedno. Je to jedno, jo? Tak Aníku. Dobrý, nedržíš se. No tak pojď. Dobrý? Tak, hotovo. Zvládl jsi to, no vidíš.